Dobrý večer, vážení přátelé. Vy, kteří jste sledovali náš program Svobodného rádia, tak jste viděli v programu Tomia Okamuru. Bohužel stalo se už po druhé, že namísto interpelací, kdy to je nezajímavé a kdyby tady byl, býval, tak se projednávalo velmi bouřlivě prodloužení nouzového stavu. Naposledy jsem s Tomiem mluvil v 7 hodin večer, kdy říkal, že opravdu se z té sněmovny nemůže dostat a do poslední chvíle se snažil to nějak uhrát, aby mohl přijet. Nicméně domluvili jsme se, že na příští čtvrtek, tedy za týden, už by tady u nás měl být. Za to máme poslední informace, protože byla o tom, kvůli tomu, abychom se domluvili, odešla ze sněmovny, tak mám se Soňou, kterou tady vítám. Ahoj, Soni. Ahoj, dobrý večer, vážení malí posluchači, moc vás zdravím. A jsem ráda, že jsem tady mohla vedle Vladimíra se posadit a být při tom, kdy vlastně my vám teď trošku budeme vynahrazovat Tomia. Bohužel není to Tomio, ale je to Soňa a Vladimír. Když jsem s Tomiem mluvila, tak ho to opravdu velice mrzelo, že dneska tady nemůže vystoupit, protože jeho pořady, jak víte, jsou velmi poslouchané a on skutečně zde vystupuje rád, s chutí a také říkal, že se na vás moc těší, že ho to mrzí, protože už jednou musel vlastně odmítnout ten pořád, to bylo před týdnem? Nebo kvůli tomu, že byl v televizi, právě přesně, to bylo tak, kvůli té aféře, nebo kauza Rychetský. Oni to byly dvě televize, protože přejížděl z jedné do druhé, měl to hodně nabitý. A takže říká, mám vás pozdravovat, moc se na vás těší a za týden ho uslyšíte zcela určitě. Říkal, že udělá všechno pro to, už si to tam zablokoval a říkal, ne, všechno odmítám a chci jet k vám do rádia a my samozřejmě se na něj těšíme taky moc, máme ho rádi. A je to jeden z lidí, který skutečně nikdy nesklamal. Drží slovo. Ano, a o tom se budeme dneska bavit. Tak. A protože jsem měl tu možnost se ještě před hodinou s Tomiem bavit, kvůli tomu, aby nám podal vysvětlení, odešel z toho bouřlivého jednání ze sněmovny, tak vám mohu říct, jak to tam vypadalo. Ono totiž mělo se od 9 hodin začínat jednat o prodloužení nouzového stavu, přičemž SPD jako jeden muž, všichni poslanci SPD, tento nouzový stav odmítali opakovaně. Musíme si uvědomit, že nouzový stav máme od 5. října, to znamená téměř 4,5 měsíce. Nezlepšilo se vůbec nic. Vždycky, když má končit nouzový stav, tak se jako na potvoru enormně zvednou počty nakažených, nemocných, zemřelých a já nevím, co ještě. Takže už po 6. se měl vlastně prodlužovat. Ano, ano. A takže Tomio to odmítá, SPD to odmítá z jednoho prostého důvodu, protože tvrdí, že tady máme zákon o veřejném zdraví, podle kterého mohou krajské hygienické stanice podle potřeby vyhlašovat něco podobného, jako je nouzový stav. Hejtmani mají podobnou iniciativu zákonnou a to je vyhlášení stavu nebezpečí. Takže je zbytečné, podle SPD, aby se ta většina zdravých lidí a zdravých školáků držela pod zámkem doma, zabíjeli se především osoby samostatně výdělečné činné, protože například v lednu skončilo se svým podnikáním 28 tisíc OSVČ, tedy osob samostatně výdělečné činných, protože díky těm v podstatě celému roku zabitému s výjima z krátkých období léta, tak nemohli provozovat svoje živnosti. A to se samozřejmě SPD nelíbí. A tak tvrdí, že konzistentně odmítají, na rozdíl od jara, kdy to souhlasili, odmítají tento prodloužení nouzového stavu. A teď IGES napsal, že do
prodloužení nouzového stavu hodilo vidle SPD. No je to lež jako věš, vážení, zase oni lžou. Manipulace. Ani poledne, ani večeři nedržejí tyhle ty mainstreamová média. Znova opakuji. Na podzim SPD vždycky hlasovala proti prodloužení nouzového stavu. A co se stalo dneska dopoledne? Sešel se Andrej Babiš, zrušil schůzi, měla by to 9 hodin, a do skoro 1 hodiny jednal se zástupci všech opozičních politických stran, tedy všechny, které tam jsou zkrátka. A to proto, že mu KSČM, to je jeho koaliční partner, který ho toleruje, odmítla prodloužit nouzový stav z důvodu, že si z nich dělá šouvky. A měli na mysli KSČM, poslanci komunistické strany, na mysli podporu rozpočtu. Kdy podpořili šílený deficitní rozpočet pod podmínkou, že se vezme 10 miliard z rozpočtu ministerstva obrany, dá se do rezervy vlády s tím, že bude tyto peníze použity na nejpotřebnější záležitosti. Nikdo z nich prý, a to mám informace z KSČM, dneska jsem to taky ověřoval, nepředpokládal, že udělá... My jsme to předpokládali, my jsme o tom tady hovořili na Svobodném rádiu a stalo se přesně to, co jsem říkal. Samozřejmě jim to Andrej Babiš slíbil, ale hned v lednu dal, koncem ledna, dal 5 miliard zpátky do obrany s tím, že během února tam dá druhých 5 miliard. No a to komunisty naštvalo, takže už mu nevěří. No ještě tady byla další věc, a to je podmínka, že děti měly jít do školy. A to byla další věc, ano, že podmínka, že půjdou děti do školy, protože nesmyslně rok skoro držejí ze školy doma. A tak, že mu ten nouzový stav nepodpoří. A tak se sešel se všemi takzvanými opozičními stranami. A teď si představte, že tam vystoupila vysoce inteligentní předsedkyně TOP 09, Pekarová Adamová, jak se jmenuje křestním jménem, nevím, jestli si nepamatuješ. No já si to nepamatuju. Já ji tak nesleduju. A tak tato vysoce inteligentní dáma řekla, že oni by proti tomu, TOP 09 a ta trojkoalice spolu, proti tomu, že odsouhlasí prodloužení toho nouzového stavu o měsíc nebyli, ale že to musí odsouhlasit všechny opoziční strany. Načež se ozvali Piráti a STAN s tím, že pokud to bude jednotná opozice, že by s tím problém neměli. Já jsem potom četl vyjádření Víta Rakušana a říkal úplně něco jiného, ale tohle to se prosím, to je report Tomia Okamury, který mi říkal přesně, co se stalo. A Tomio jim na to řekl, prosím vás, za prvé, SPD konzistentně odmítá prodlužování nouzového stavu, později řekneme proč, a nehodláme o toho ustupovat. Máme na to tady zákon o veřejném zdraví a jiné možnosti, aby se ochránili ty skupiny a ty místa, kde jsou nejvíc ohrožené a aby tím netrpěla ekonomika, celá země a všichni lidé. Načež paní Pekarová řekla, takže SPD zavinilo, že nebude prodloužen nouzový stav, protože když to nepodpoří SPD, tak to nepodpoří nikdo. A teď, vážení, počítejte. SPD má 19 poslanců. Vůbec nejmenší, no malý počet. Ne nejmenší. Ne nejmenší, nejmenší mají Rakušan. 15 poslanců. Ale ne, 6 poslanců má STAN. Jo. Ano, ne, ano, ano. Ne. A kdyby se ta celá opozice, výjima KSČM, kterou do toho nepočítám samozřejmě, domluvila na prodloužení nouzového stavu spolu s poslanci ANO a ČSSD, tak by to ve sněmovně naprosto jednoznačně prohlasovali. Ale proč tedy to všechno házeli na SPD? No, umíte si představit, jak by jim lidi, já jsem četl dneska
o tom nouzovém stavu a o tom zavření třech okresů, Chlebsko, Sokolovsko a Trutnovsko, myslím, tak ty diskuze těch lidí o tam Trutnov, to bylo nadávání hrozný, protože to je něco šíleného. A najednou by SPD byla jediná strana v parlamentu, která je proti tomu, no a tak krátce před volbama... je za to zodpovědná. Krátce před volbama by jim to mohlo přidávat body. A tak se to hodilo na SPD. Že kvůli SPD se to neto. Ale přitom, Soňa říkala šestkrát na podzim, že se to prodlužovalo. Teď to mělo být po šesté. Po šesté, tak pětkrát už. A pětkrát hlasovalo SPD proti. A to paní Pekarové nevadilo. Panu Rakušanovi to nevadilo. Tady aspoň vidíte, jak funguje opozice. No tak je to hlavně o politikaření, protože máme volební rok a opozice, do které rozhodně ale nepatří Tomio a nikdy k ním nepatřil. Tomio má konzistentní názory na nouzový stav a na tu situaci, která tady je. Kdežto ten debil blok politikaří tak, aby na tom v tomto roce co nejvíce vydělal. Politický body. Přesně tak, chce sbírat politický body za každou cenu, ale on si myslí, že tím, jak se bude chovat, že teda ublíží Babišovi, že mu sebere nějaké hlasy, přitom před tím vždycky hlasovali pro nouzový stav. Takže tady vidíme to jejich chování, kdy oni jsou naprosto účeloví. Sovinčko, debil blok vždycky nehlasoval. Nehlasoval celý. Od nouzový stav prošel koaliční většinou ANO, ČSSD, KSČM. Jasně. Tak oni prostě ale... Někteří pro to hlasovali, někteří ne. Nemají konzistentní názory, co se týká tedy těch poslanců té politické strany, tak v podstatě asi netáhnou nebo nezvedají tu ruku, anebo dokonce se domluvějí, že jeden bude taky, my nevíme, v jakém rozpoložení ta strana je, ale je pravdou, že pakliže se jedná o dobrou věc pro národní, tak vždycky oni hlasovali vlastně proti tomu dobrému návrhu, protože oni nepracují pro český národ, ale naopak proti němu, proti zájmům českého národa. A tady je potřeba zdůraznit to, že Tomio má jasný program a vždycky hlasuje a dělá všechno pro to, aby v rámci svého programu co nejvíce prosadil těch dobrých věcí, o kterých jsme třeba tady i mluvili, o kterých on mluví xkrát, takže dělají všechno proto a skutečně nikdy neudělali takovou tu, jak by to řekla, nějakou přesmičku, no vždycky prostě šli rovně. Neudělali politický podraz na svůj voliče a na svůj program. Ano. O tom, jak funguje v podstatě ty ostatní strany, ta opozice, jak si o něj říkají sami, tak je názorný příklad o hlasování na návrh SPD, konkrétně Karly Maříkové, poslankyně za SPD Karly Maříkové, na tom, že nebudou lidé, kteří, protože se odsouhlasilo, že očkování bude, vakcinace, že bude dobrovolná, že to nebude povinné. Ano. A na to dala paní poslankyně Maříková návrh, aby se do tohoto zákona implementovala věta nebo klauzule, že v žádném případě a žádným způsobem nebudou lidé, kteří se odmítnou vakcinovat z jakéhokoliv důvodu, třeba ze zdravotního, nebudou diskriminováni a sankcionováni a vyřazováni ze společnosti. Domluvil se na, protože se každý zákon návrh takový domlouvá, tak se SPD domlouvalo s Piráty, jako se všemi stranami, a Piráti jim slíbili, že to je rozumný návrh a že ho podpoří. Ale zároveň se jim to nelíbilo asi. A jak se to udělalo?
No tak se spočítá, kolik je potřeba hlasů, protože oni to mají dopředu, si to ty navrhovatelé spočítají. To je to, o čem jsem mluvila. No právě, já to rozvádím. A najednou si ty piráti řekli, hele, on bude stačit jeden hlas a ono to neprojde. Tak si vytipovali jednoho piráta ze sněmovně, ti ostatní hlasovali pro návrh, když už to slíbili, ale ten jeden ne. Ten jeden rozhodující. Ten jeden, ano, rozhodující, ten ne. A hodili do toho bydle. Ten poslanec, a to víme o tom já, tak ten poslanec v té sněmovně ještě neřekl žádnou, nic tam zkrátka. Ten tam sedí, bere peníze a zvedá ruce, jak mu nařídí Bartoš. A najednou se tak pochlapil a hlasoval proti tomuto návrhu. Okamžitě na to Hamajda a Blatník, oba dva se pustili do toho, že budou ti, co se nebudou chtít očkovaný, stížený přístup do restaurací, až se to uvolní, bla, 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 bla. Takhle funguje, prosím, sněmovna. Když se něco nese, takhle se dělají podvody. Na jednu stranu se říká, musíme teda prosazovat dobré názory a nápady, návrhy, ale když se to někomu nelíbí, tak se na oko před lidmi, před voliči, staví jako vstřícný, ale pak se najde jeden mrva, jedna veš, jakoby, i když je to nařízený tomu člověku, no a ten to schodí pod stůl. Takže toto je přesně ten důvod, proč paní Pekarová Adamová tvrdila, že musí pro nouzový stav zvednout ruce všichni. Doprčit se práce, jestliže umí počítat, já doufám, že umí počítat, tak si mohla, to není těžký počet do 200, tak si mohla spočítat, že když SPD hlasuje tradičně proti nouzovému stavu a má na to své důvody, no tak ať se teda nechá SPD SPD a my si to prohlasujeme bez něj. No jo, ale lidu se obrátil proti ním. A kdyby ten Tomio nebyl takhle pevný a zásadový a řekl by tak dobře, tak když se jedná teda o to, tak my taky půjdeme hlasovat pro ten nouzový stav, tak věřte tomu, vážení přátelé, že okamžitě by se potom v tisku objevilo, SPD prodloužilo, ne Piráti, ne TOP 09, ne ODS, ne STAN. SPD to prodloužilo, SPD to udělalo. Bylo to vidět už dneska na tom jděsu. SPD do nouzového stavu hodila vidle. Vladimír, ale mainstream si vždycky najde hůl na SPD. Ale tohle to je mainstream, ale tohle to jsou politici. Ale já ještě k tomu musím říct jednu věc, která je důležitá. A sice ta, že ještě 9. února měli TOP 09 a vůbec tady ten debil blok, jak já říkám, tak nebyli tak, se nevystředili přímo proti tomu, že by teda to chtěli, že to nechtějí podpořit, ale naopak, oni vlastně byli přístupní vyjednávání. To znamená, že oni chtěli, i kdyby jakkoliv něco z toho vytřískat. Oni chtěli tady z té pozice, že vlastně to jsou takový vyděrači, tak oni chtěli z toho něco vytřískat a zřejmě asi Babiš jim nešel natolik na ruku, nebo nechtěl jim splnit to, co oni požadují, protože oni tam mluvili o tom za určitých podmínek. A pokud teda Babiš nepřistoupil na ty podmínky, tak oni se otočili a v podstatě to není pro ně tak výhodné. Teď je pro ně výhodné vlastně podrážet všechny a vydělat na tom maximum. A to je vlastně účel jejich chování. Ale oni, jestli si pamatuješ, tak jsme četli, já aspoň jsem to četl na tom mainstreamu s údivem, když se jednalo o tom nouzovém stavu, myslím v mainstreamu, když se o tom bavili a psali, tak jsem s údivem četl, že i Piráti nejsou explicitně proti prodloužení nouzového stavu, protože situace je opravdu, zdravotní situace je vážná. To jsem četl. Ano. No, vidíš. A tady, když jsem četl dneska to vyjádření pana Bartoše, no tak ten byl zásadně proti tomu. Ten se vyjadřoval zásadně proti tomu, že to je zbytečné. Ale
do IGESu nahlásili, že do toho hodil vidle Tomio Okamura, který takhle a jeho strana, teda jeho poslanci, kteří už pětkrát hlasovali proti prodloužení. Vladimíre, to, jak oni se vyjadřují, jak se chovají, ale to je tak to je také na základě toho, oni si dělají nějaké průzkumy, mají poradce, kteří jim říkají, jak se mají zachovat. Tam vůbec se nejedná o to, že by chtěli něco prosazovat, jako ten Tomio, prostě nějaký program. Ne, oni se chovají, a to je to účelové chování, tak, jak jim momentálně řekne poradce, co je vlastně pro ně nejvýhodnější. A proto teda oni se chovají tímto způsobem. Tady už vůbec nejde o lidi. Tady prostě ty lidi nikoho tady nezajímají. Tady se lidem lže. A jak jsi mluvil o tom, že se zvyšují počty pozitivně testovaných, prosím vás pěkně, jako kdo dá za ty počty ruku do ohně? Vy byste dali za to, co je napsané někde na seznamu, kolik bylo pozitivně testovaných lidí, vy byste za ně dali někdy ruku do ohně? No já ani náhodou, protože vím, že bych si ji okamžitě spálila, protože to, co tam píší, to si vycucávají. Tam jsou lidi na testování po několikáté. Víme, že si někdo nechával dělat schválně i testy 10krát a pokaždé, ne pokaždé, ale 6krát byly negativní, 4krát byly pozitivní. A v takovémhle, když to řeknu, tak jak si myslím, bordelu. Jako člověk by se měl orientovat a věřit jim, no to prostě nejde. Zvláště když teď se jedná o nouzový stav, kde je potřeba, tedy by se to i cuceli z prstu, tak to udělají, protože oni potřebují ty pozitivně testovaný, aby mohli prosazovat nouzový stav. Ale já jsem dneska četl, že počet nemocných dneska se zvýšil o já nevím kolik tisíc oproti minulému týdnu. Oni neřeknou pozitivně testovaných. Oni to berou jako nemocné. Ano, ano. Rozumíš, to je proto to strašení. Já to říkám správně. Ty to říkáš správně, ale oni to, a to byla moje poznámka k tomu, oni to schválně píšou jako onemocněných nebo nemocných. Ano. Teď to není pravda. Tady máme popsány stovky případů, a lidé to píšou i na těch diskuzích, že byli pozitivně testovaní a vůbec se COVID nedostali. Byli zdraví. Jenomže ty testy nejsou průkazné, oni nejsou stoprocentní. A proto se tady píše zase v těch strašidelných mainstreamových médiích, že lidi nedodržují a chodí do práce, i když jsou pozitivně testovaní. Ale kdo jim zaručí, že ten test není falešný za prvé a že je dobře udělaný? Vždyť žádný test není stoprocentní. Jediný, to mám podle lékařů, stoprocentní test by byl s laboratorní vyšetření krve. Tam se ten virus najde, jestli tam opravdu je. Ale ty nosostrkače, jo, co to strkají bůh ví kam až, tak ty jsou asi ze 70% a další antigeny, nevím, jak se to všechno jmenuje, ano. Teď to není vůbec stoprocentně jisté. Víme o tom, co udělal nigerijský prezident. Ale hlavně víme, že ta přesnost je maximálně 70%, dokonce někdo říká daleko menší. Ano, ano. Takže to je další důvod, proč nevěřit těmto číslům. Tak to jsme, a teď ještě důvod, proč ta vláda tolik usiluje o nouzový stav? Tak se podívejte třeba jenom, když se nakoupilo za 3,5 miliardy ty šťourače do nosu z Číny. Dneska jsou ve sklade. Ono se ukázalo, že oni nejsou až tak dobře. Bylo to udělané narychlo. A no že to samé stříkačky. To samé teď se stříkačkama. To znamená zdravotnický materiál. Nemá právo v době nouzového stavu vládu kontrolovat a dovolovat jí, co si může, nemůže dovolit. Další věc. Pan ministr vnitra Hamajda v nouzovém, ten nejvíc si dovolil koupit za 100 milionů v nouzovém stavu v době, kdy nám připomínají, že koronavirus je horší nežli mor, nebo dým, nebo cholera,
nebo neštovice, ty pravé, tak místo, aby peníze dával na léky, a to je další téma, tak koupil za 100 milionů korun pro hasiče vodní děla, enormně silná vodní děla, podobná jako v tom Holandsku. Jako ve Francii, v Paříži. Zranila, praskání lebka ty naší holce, když tam šla po silnici a dostala ten přímý zásah a hodili to na to. No kdyby nebyl nouzový stav, vážení, tak mu to neprojde. Protože tyhle ty vodní děla nejsou určený pro hasení. No na nic se nemusí dělat výběrový řízení. Ty jsou určený proti lidem, proti protestujícím lidem. Proto se Hamáčkovi líbí nouzový stav. No jasně, protože se může chovat jako despota, on teda despota je, a ale tady už se nemusí balit do demokratického hávu. Ale hlavně si kupujou, co chtějí, bez jakýkoliv kontroly. A o to tady jde. Vůbec nejde o zdraví lidí, ale co nejdýl držet nouzový stav, aby si mohli rozhazovat peníze, které si půjčujou, na nesmysle. Tak. Ano, to jsou půjčené peníze. To jsou půjčené peníze a to budete platit vy, vaše děti, vnuci a možná i pravnuci. To se nám to rozhazuje, když nám lidi půjčujou. Ano, vzpomeňme na Švejka. Ano, jak se jmenoval ten Katz? Kultfera. Feldkurát. Feldkurát Katz, já jsem si jenom vzpomněl na toho polního kněze. Takže to je důvod, to se nám to rozhazuje. Proč chce hlavně Hamajda nouzový stav. To je jedna věc. Je předseda krizového štábu. Vládne. To je druhá věc. Takže proto z tohoto důvodu SPD na podzim, od podzimu hlasuje proti nouzovému stavu. Já bych jenom tady dal takový příklad, jak to vypadá, když ten nouzový stav není. Neustále se tady strefuje náš establishment do Běloruska. Jak je to tam strašný, jaká je tam tyranie, jak ten Lukašenko, jaký je to diktátor. A podívejte se. Pomalu tam, vrah dětí. Tam nouzový stav není. Nikdy nebyl. A oni tam mají jedny z nejlepších výsledků. Třetí nejmenší na světě. Třetí nejmenší na světě mají onemocnění a smrtelnost. Nikdy nebylo žádné omezení. Byly doporučené roušky. Nekontrolovali se. Konaly se kulturní akce, sportovní události, demonstrace. A přesto mají třetí nejmenší na světě, třetí nejmenší úmrtnost a onemocněnost. Takže podívejme se na Izrael. Ten měl nejtvrdší lockdown, který vůbec existuje, že lidé nesměli jít dál, a to ještě na omezenou dobu, než 500 metrů od místa bydliště. Izraelští policisté dávali šílený peníze, tam chytli kluka, který byl asi o 100 metrů dál, aby si došel do krámu, kde byl 100 metrů dál a dostal na přepočtu naše peníze 28 tisíc pokuty. Ale ono se to je zajímavé, tohleto, když jsme u toho Izraele, to se netýká vlastně těch fundamentálních židů. Ty na to kašlali, jo, ty ortodoxní židé, ty prostě si nevemou roušku. Zemřel tam jejich představený nějaký rabín. Na 20 tisíc lidí na pohřbu, namačkaný bez roušek. Prostě ty mají takovéhle výjimky. A na ně nic neplatí, to jsou dokonce, oni jsou vyjmutí i z povinnosti vojenské, takže oni nemusí mít ty dva roky vojenské, nebo tři roky vojenské povinné služby. Tam mají nižší daně. Mají spoustu vymožeností. Ano, ortodoxní židové mají těch se bojí i Netanyahu. Ano, těch se bojí i Netanyahu, přesně tak. A podívejme se, abych to dořekl. Izrael je stát s největším počtem proočkovaných vakcinou. Zvedl se mu onemocnění, zvedla se mu úmrtnost, lockdown, nelockdown. A ejhle, my jsme tady u jedné věci, a to jsou ty vakcíny. Já už jsem o tom hovořil v pondělí. Je prokázáno, že
ve Spojených státech zemřelo 511 lidí, ta informace je stará od 6. února. 511 lidí zemřelo po vakcinaci Pfizerem proti covidu. Je to lékařsky ověřené. U nás máme už také případy, že zemřeli lidi po očkování Pfizerem. Oficiálně to byl jeden člověk, jeden pacient, ale... Ještě byl fatálně nemocný prej, no. Samozřejmě, protože pakliže je někdo vakcinovaný, tak přece nemůže umřít s covidem nebo s covidem po vakcinaci. Tam jsou vždycky nějaká jiná onemocnění. Rozdíl je ovšem pakliže se dělá statistika, o které my jsme mluvili. Tam samozřejmě umírají lidé vždycky s covidem, byť zemřeli třeba na selhání srdce, blablabla a další nemoci, protože byli, a zase jsme úplně měli více nemocnost, ale tady je to všechno samozřejmě zase o účelovosti, kdy se to vyplácí nemocnicím, aby měli hodně nemocných s covidem. Takže tady musí lidé umírat s covidem. Po vakcinaci nesmí. Tam je to vždycky něco jiného. Přesně tak jenom tak. To srovnání. Ano. Jestliže se tady nebourá motorkář nebo automobilista, abych nemluvil o motorkářích, a udělá se mu pitva, zjistí se, že se zabil a přitom byl pozitivní, tak se píše, že zemřel s covidem. No jistě. Jo? A takže tady jsou tyhle ty čísla neprůkazné, falešné, té vládě se nedá věřit. Bohužel. A jak říkám, tady ještě jsme u toho... A ještě když jsme u toho Izraele, tak Izrael samozřejmě jako jeden z mála hlásí, že mají novou látku, nový lék, není to vakcinace, je to nový lék, který má název EXO CD24 a oni se ho nemohou vynachválit, protože to podali už tenhle vynález 30 pacientům. Těm se okamžitě udělalo dobře, takže rozjíždějí výrobu s tím, že jim v tom pomáhají Řekové, kteří se nabídli, že jim pomohou s klinickými testy. A takže tady ty dva státy to doly. Dohromady oni se půjdou teď na ruku dokonce i s turistickým ruchem. Jim ta kooperace vyhovuje, je to taková symbioza. Takže Izrael rozjíždí výrobu léku proti covidu, Vladimíre. A není to vakcína. Tak, já jsem teďka zapomněl, co jsem domluvil. Takže... Nevím, co jsem chtěl říct, nic mi nenechala domluvit. Promiň. Já jsem chtěl říct jenom jednu věc. Oni to zkušili na 30 lidech, ale že tady za prvé v Německu lékař, 73-letý praktik, známý, fundovaný lékař, si vyrobil vlastní lék proti covidu, onemocněl sám, vyléčil sebe, vyléčil svou rodinu a několik známých a on je dnes zažalován a hrozí mu trest vězení až na 4 roky za používání neschváleného léku a ohrožení životu a zdraví obyvatel. On to použil na známek a na to. Takže na jedné straně, když to je Izrael, má 30 vyléčených, profesor Beran si izoprinosinem vyléčil 40, potom jsem četl, že dokonce 70 lidí, ale izoprinosin není lék proti covidu, že to pomáhá, nikoho nezajímá. Jo? A to je to svinstvo, že namísto toho, aby se hledal lék proti té nemoci, tak se tady vyrábějí vakcíny. A ta vakcína není lékem, to není boj proti té nemoci. Vakcína, pokud by byla opravdu účinná, jakože není, já jsem přesvědčený 100%, že není a přiznávají to i ty farmaceutické firmy, tak to je jenom prevence. Ale lék by tady měl být. Kdyby se nasadili ty léky, třeba ten izoprinosin, když tam opravdu ti lidé, co to prodělali, tak na rozdíl od těch, kteří léčili se paralénem, a to je další paradox, tak tam měli mnohem slabší a rychlejší průběh, tak se tady buzeruje o nějakých vakcínách, jenom protože už to zaplatili. A proč nejsou ty vakcíny dostatečně?
Že to nejde, že to nejde vyrobit? Blbost. Ty vakcíny ty jedou, jenom že oni zjistili, jak Pfizer, tak i AstraZeneca, že to není účinný. Že dokonce lidi, kteří se nechají vovočkovat Pfizerem a jsou zdraví, tak ten covid dostanou. Ale pan Blatník říkal, že sice ho můžou dostat, ale levně ten... Počkej, Blatník, to je jako, že má blatníky, jo? No. Aha, já tohle neznám. Tak... Já mu tak říkám. Ne, to já mu začal říkat blatník, protože se mi to zdálo lepší než ušatý torpédo. To je dobrý. Jo, blatník. No, to je vtipný. Takže ten tvrdil, že opravdu se nedá vyloučit, že po vakcinaci se neonemocní covidem, ale že po vakcinaci ti lidé budou dál nakažliví, to znamená, ano, že budou nakažovat, no do prčice práce, tak proč teda to vakcinujeme? To je to samý proti chřipce. Vladimír, to jak u blbejch. Jak u blbejch, ano. Bohužel. A proti tomu bojuje Tomio. No samozřejmě. Ten nouzový stav ničemu nepomůže, jenom udělá z dětí debily. Ano. Protože ty děti se doma prd naučej. Nemají žádnou kázeň. Ale... Nemají tam návyky. A ty jsou velice potřeba do života. To v podstatě pak navazují na to pracovní návyky v zaměstnání. Prostě je to smatek, je to chaos. Je to řízený celosvětově. Ničení našich dětí, naší generace, naší budoucnosti. A to nejenom, co se týká učení, ale vlastně i jejich fyzického zdraví, protože vzpomeňme, že my jsme se museli hejbat, ve škole jsme měli pravidelný tělocvik. My jsme se nemuseli hejbat, my jsme se hejbali o své vlastní vůli. No my právě jsme, jako myslím... My jsme chtěli, ano, vážení přátelé, se hejbat. Ano, my jsme chtěli. Já si neumím představit, já jsem jako žák školou povinnej, teda myslím základní školy, tak jsem přišel domů, taška letěla do kouta. A už jsem byl na hřišti, protože jsme hráli fotbal, hráli jsme nohejbal, hráli jsme basketbal, všechno jsme tam blbli, lítali. Tohle je krásný téma. Jo. A my jsme se hejbali, taky jsme nebyli padavky, ano. Měli jsme fyzickou kondici a ti z nás, kteří si to udržovali, tak nejsou obézní do stáří. No přesně, to jsem se chtěla zeptat. Měli jste někoho obézního ve třídě? Měli jsme tam jednoho kluka, jmenoval se Milanový, a on byl nějaký nemocný, nemohl se hejbat, ano, ten byl obézní. On to byl teda zase na druhou stranu velice chytrý kluk na matiku, ale on byl nešťastný z toho, že my jsme šli hrát fotbal a on tam seděl. Protože on měl nějaký pohybový problémy, jo. Jasně, ale jinak my jsme tam neměli. Jo, a pak jsme tam měli ještě dceru krajského školního inspektora Masojitka, Aničku. A tady, když byla mladá, tak byla, no řeknu, buclatá, hodně buclatá. A já, když jsem ji viděl po 50 letech, když jsme se sešli, ta základní škola, tak z toho vyrostla. Tak ona z toho nevyrostla. Ona je furt mrňavá, ale je hubená. Jo. Jo. My jsme nebyli obtloustí. My jsme neměli čas na to. My jsme taky nebyli živi o cukrovinkách. No to jsme my jsme měli prostě úplně jinou stravu. My jsme opravdu neměli ty sušenky tak, jak to mají děti teďka. To byla zcela výjimečná událost. My jsme opravdu měli chleba, my jsme neměli ani tolik bílého pečiva. Jo. Ale víš, jaká to byla radost, když jsme jezeďákům vlítli do sadu a oni hlídali ty jabloně tam. A nebo třešně. Nebo třešně. A my jsme tam vlezli a natáhli jsme si je a ještě to nebylo úplně zralý. Ale hele, tohle... Víš, jaká to byla dobrota. Jasně. Nebo když jsme ty bábě... co jsme ji neměli rádi, ale ona měla zase hodně dobrý jahody, tak my jsme kradli jahody. Vždycky každý trochu, že? Bylo nás dost. No, do té doby, než si tam ta baba poslala, pořídila zlýho psa, tak jsme tam nechodili. My jsme si to taky vždycky museli pak vylízat, že jo? No, jistě, jako, když na nás přišli, tak jsme dostali nařezáno. My jsme prostě opravdu, to bylo pochválení, ale byl i trest, když se něco provedlo. Jak byly dobrý mladinký kukuřice. Vladimíre, vraťme se. No ne, já jenom tím chci říct, že přirozený pro děti je pohyb.
jasně. Je to přirozené. No, to, o čem jsem mluvila. Já když teďka čtu, co všechno se ty děti musí, aby se neumazaly a tohleto, jak jsme to mohli vůbec v těch 50. letech přežít? Víš, co nejhorší, že ty děti by mohly být na tom úplně stejně jako my, mohly by se hýbat, mohly by mít spoustu aktivit, oni mají zase jiné aktivity, kterými jsme neměli, to jako to prostě nese doba. A měly by, je to naše povinnost jim zajistit, aby ty děti měly správný vývoj, aby měly podmínky k tomu. A proto já jsem proto, aby děti chodily do školy. Já jsem dokonce se vyjádřila i tak, že generace, které jsou teď ve středu nebo které už jsou za zenitem, nesmí bránit vývoji, zdravému vývoji našich dětí. A ten... Pro nás je to priorita. Naděje pro tenhle ten zdravý národ. Vývoj znamená i sociální vývoj. Samozřejmě. A ten se nezíská jinak než kolektivu. No jasně, to je to navazování sociálních vztahů. Těch kolektiv sebereš, tak ty děti se takhle špatně domlouvají, ano, už, ano. Protože jsou zvyklí na ty SMSky. A jestliže nebudou chodit do té školy skoro rok, se tam vztahy. Tak nebudou umět ani mluvit s těmi ostatními. Vždycky my jsme vlastně budovali náš život na určitých vztazích. A ty děti malé už to mají takhle nabourané. Ano. Ono je od sebe vzdaluje i ta technika, která vlastně způsobuje, že se tolik neschází, neprožívají společné záležitosti. Oni žijí vlastně ve virtuální realitě. A my jsme povinni zajistit budoucnost tady toho národa. V době, kdy jsou léky, které skutečně tu nemoc velmi urychlí a zlepší zdravotní stav seniorů, mají se využívat tyto léky. Ovšem, doktor vám také může říct, když budete ten lék požadovat, že to je nesmysl. A prostě může se bránit tomu, aby řekl, já vám ho napíšu, ano, je to dobrá věc, já ho třeba používám taky, což se také stalo. A nebo se ale taky stává úplně pravý opak. A nebo se stane pravý opak. Že doktor neuznává COVID. Ano. A když, a to jsme si včera zjistili na vlastní kůži, jsme se to dověděli, tak odmítnu vůbec napsat recept na ten isoprinosin, i když může. Takže jak vidíte, i mezi doktory prostě panuje to, že někdo je přístupný tady těm novinkách a někdo má takové dogma, ne, neexistuje. Ono to existuje samozřejmě. Ten doktor totiž tvrdí, že ten COVID je chřipečka. Není to pro někoho, to není chřipečka. A musíme to respektovat. Vždají se udělat taková opatření, aby ohrožení nebyly více ohroženi. Ale rozhodně tím, že někdo řekne, bude nouzový stav, tak se těm lidem nepomůže. To prostě je jenom to, že se omezí nějaký pohyb a většinou je to zdravých lidí, dětí, lidí v produktivním věku a také to má vliv na ekonomiku. Ta ekonomická situace bude čím dál horší. Ale vykašleme na stát. Ekonomická situace lidí, kteří se živili sami svou vlastní prací, to jsou na ty živnostníci OSVČ, tak tito lidé nejsou závislí na státu. Oni jsou nezávislí, oni se uživí sami, jim stát může být ukradený. Všude na světě v současné době ve snaze ovládnutí světa vadí tyto nezávislí lidé, ta střední vrstva. A proto se musí schudnout, proto se musí zničit a proto jsou ty lockdowny. Vůbec ne kvůli lékaři, proto aby zničili tu střední vrstvu a naučili ty lidi žít v otroctví. O nic jiného se nejedná. A taky proto, protože Merklová řekla, že se musí ještě dál zpřísnit nařízení a lockdown musí být ještě tvrdší, tak ti naši zrádci, který jsou vlastně ve vleku Merklový a spol, Evropské unie, Evropská unie a její lídr je Německo, takže se bude poslouchat Německo, tak oni v podstatě jenom dělají to, co vidí, co jsou to Německo, co mají nařizeno. Ano, co nařizuje. Vidí, že
I tak tvrdý lockdown a omezení regionální byly v Itálii, proto oni zavírají ty okresy. Je pravda, že ze začátku, že na jaře, tam byly také nějaké lokality, které byly uzavřené, ale to byla jiná situace. To nikdo nevěděl, jak se bude koronavirus vyvíjet. Nevěděli jsme o něm nic. V podstatě to byla taková rána pro všechny. Proto také lidé byli ukáznění. Ale u nás věřili, taky. No právě, oni věřili, a teď mluvím i všeobecně, prostě lidé věřili tomu, že to ten stát s nima myslí dobře. A byli nápomocní a šili roušky a pomáhali. Ale potom to, co se odvíjelo, uvolnilo se to. Pak se objevily určitá ložiska té nemoci, Ostravsko, Karvinsko, která tam vlastně přinesli cizí dělníci, gastarbeiteri, a ta nemoc se tam rozšířila. A co udělal stát? Nic, ten to přehlížel. Tam byly nějaké informace, četla jsem je také, že v této lokalitě horníci, že prostě jsou nemocní. A teď jste tam viděli ty zmatky, protože oni i v té nemoci fárali. V podstatě ta organizace celého tady toho, té likvidace toho covidu byla naprosto roztříštěná. Tam hlava nevěděla, co dělá voces a obráceně. A tady prostě se nic nedělo. Nikdo nezasáhl razantně. Ta nemoc se pak rozšiřovala do jiných dalších ložisek na Mělnicku nebo v Praze. A co přecházelo se to? A najednou se to musí řešit tímto způsobem zase. Ale to, teď už tomu ti lidé nevěří a i v těch lokalitách jsou velmi rozčílení a naštvaní. Se podívejte, co se dělá za kraviny s tím Petřínem. Já jsem se dneska dočetl od nějakého koumáka, čtenáře, který si našel ty vyhlášky v Praze, na který se odvolával Hamajda, protože to, že tam vlítli ty policajti dosti tvrdým způsobem na ty děti, bylo tam spoustu dětí v dohledu 8 dospělých a nějaký ty snowboardisti, tak tam ta policie na ně vlítla dost tvrdě, sice nepokutovala, ale byli dost zvošklivý, tak on zjistil, že skutečně Hamáček prohlásil veřejně, že se na Petříně lyžuje protizákonně, protože to je zakázáno vyhláškou, tak ten čtenář si našel ty vyhlášky a ejhle, ono to bylo trochu jinak. Já bych dal teď trestní oznámení bez těmi lidmi na Hamáčka, protože, a na tu pražskou čtvrť, to je nepostižitelné. Protože tam bylo napsáno, že se jedná o vyjmenované lokality s parcelními čísly, tak a tak. Petřín tam nebyl. To znamená, že na Petříně se sáňkovat mohlo. Tam teďka já si nepamatuju, 90/11, nevím co, ta parcela, ta nebyla vyjmenovaná. V té vyhlášce se vyjmenovaly explicitně parcely parků a míst, kde bylo zakázáno sáňkování a lyžování a bobování, ale Petřín tam nebyl. A navíc v té samé vyhlášce bylo zakázáno třeba šlapat na trávníky v těch některých těch. A představ si, že tam nebylo zakázáno pás na tom koně. Mm-hmm. Takže kdyby si tam někdo vzal na ten park, co je zakázaný tam chodit, a tam pás koně, no tak se proti vyhlášce nepl. Takhle vidíš, jak jsou blbě dělány vyhlášky. Ale vysvětli mi, prosím tě, proč ten Hamajda řval jak protoženej, že lidi, kteří jasně se nemůžou nakazit na tom Petříně, když sáňkujou a lyžujou bez vleku, bez front, bez toho. No to je právě. On nemá děti, tak asi. On má dva kluky. Jo? Teda to musí být ovšem opravdu je strašný fotr. Se chová tak z pozice toho svého titulu, že on prostě rozhoduje. Vlastně on přestává být člověkem. On to už vlastně ani není člověk nebo otec. On už je to takový ten šiml Aspen institutu. Ale co mě překvapuje, když to tedy říkal o tom, že to tam zjistil nějaký ten posluchač nebo čtenář nějakého toho webu, tak mě ovšem samozřejmě napadne,
Jak je možné, že to zjistil on a ne hlídací psi demokracie, kteří se tam rozčilovali na toho měšťáka? Ty měli snad, ty jsou placený za to, aby byli důslední. A to jsou, nejsou noviná, to jsou blbouni, ale... To je tak všechno povrchní. Trestal bych velitele, který tam ty policajty městský poslal. Měl si tohle ověřit. Měl si to ověřit. Ano. Protože ti městští policajti v podstatě překračovali svý pravomoce a zákon. Oni nemají právo vykazovat od někud někoho, kohokoliv, který nedělá nic, co je v rozporu s vyhláškou. Jenomže ty městské vyhlášky nečte nikdo. Můžu ti to z vlastní zkušenosti říct. A agilních blbců je taky dost. Bez hamáček. No, jo, takže tady, a tady se podívejme, nebo to sami zavírat z kiareály. Dneska jsem četl, že se, ježiš, teďka myslím, že ve Francii, nebo v Rakousku, nebo v Itálii, nebo kde, někde v těch horských oblastech se otvírají, myslím, že v Rakousku, se zpožděním se otevřeli ski areály. Snad od 14. nebo 15. února otevírají. Taky otevírají a zjistilo se, že se tam nakazí minimum spíš 0% lidí. A tady u nás se to nedovolí. A navíc ještě policajti zase buzerovali, když tam lidi jezdili jednodenně na jeden den a hlídali hotely, aby si tam nemohli, nebo ty chaty horské, aby si tam nemohli přespat. Vždyť je to postavené tohleto proti lidem. Vlastně. Proč se nezavřely fabriky? Proč nechali otevřený velký supermarkety, ale malý potraviny, ale malý krámky zavřeli? No to je zavřeli. Přesně ono, ty drobní mají být zlikvidováni. No přesně tak. Jde se na ruku velkým korporacím, ty samozřejmě na ty si nikdo ne, ty diktují, na ty prostě, tady ty naši řetězci, tak jako ty proti tomu neudělají nic. Ty se bojí, oni se vlastně bojí cokoliv udělat samostatně, protože je to v nich potlačováno a chtějí to hlavně potlačit v lidech, aby uvažovali rozumně, aby přemýšleli nad tím, co dělají a co můžou. Tady prostě je taková... Víš co, lidi, jako, jestli se natolik bojí, já to nechci říct tím výrazem, který mě napadl, protože ještě není po 10. hodině. Tak asi takhle. Já bych řekl jednu věc. Tím, že se neschválil prodloužení nouzového stavu, tak se udělala dobrá věc, podle mého názoru. Já jsem totiž přesvědčený, že kdyby to ty poslanci schválili, kdyby si nenaštval ty komunisty a splnil jim to, co jim slíbil, a oni mu to odsouhlasili, prodloužení toho nouzového stavu, tak ten nouzový stav by tady byl do jara, možná do léta. Protože Zdeněk Hitru tvrdil, že v Německu už se Merkelová vyjádřila, já jsem to teda neslyšel ani nečet, jenom vycházím z toho, že to Zdeněk říká, že to psali v tom Fokusu, že u nich bude ten lockdown, teda ten nouzový stav, až do Velikonoc. Já teda nevím, kdy jsou Velikonoce letos, já jsem se na to nekoukal. Má to být snad na přelomu březen-duben. Jo, takže má být ten lockdown do toho. Ale já jsem přesvědčený, že přijde 4., 5., 18. vlna. Samozřejmě, že to člověka napadne. A aby tady lidi naučili furt sedět doma. Vladimír. Druhá věc je, že od roku 25 se nebudou smět vyrábět auta se spalovacími motory. Dneska jsem čet, jaký velký problémy mají elektromotory, když je takovýhle mráz. Protože si musí topit a ono to nikam nedojede. No samozřejmě. A navíc. A velká spotřeba energie. Ale hlavně, co jsem se teďka dočetl, Německo, zelený údel, jde vstříc, Greta má radost. No v Německu, teď dneska jsem to četl od nějakého toho německého energetika, že se vracejí do 150 let zpátky, protože najednou oni nemají elektriku a nebýt toho, že si ji půjčují od Čechů, ano. Jo, nebo si kupují od Čechů z uhelných elektráren
A dokonce ve Švédsku, kde taky zrušili ty tak musí dávat do provozu naftové elektrárny, protože ty sluneční elektrárny nefungují, ty fotovoltaika, protože to je zapadaný sněhem, nefouká vítr, takže 30 000 větrníků v Německu stojí a navíc je musí ještě dotovat, protože musí do nich pouštět elektriku, aby je temperovali, aby jim nezamrzli. Aby se to úplně nezničilo. Tady vidíš, že oni, ty Němci, potřebují Nord Stream 2. Oni ho nutně potřebují. Protože budou stavět paroplynový elektrárny. Protože když napadne na solární panely, na ty fotovoltaiku sníh, tak jsou pytli. Zamrznou jim větrníky. No. Tak čím by v podstatě neměli elektriku? Nebejt Čechů, tak opravdu asi by zmrzli. Ano. A teďka, nedávno jsem tady měl energetika Hinka Beraná, tak jsme se bavili o tom lockdownu v Německu a v západní Evropě. Předtím byl hrozba lockdownu, tam to trvalo 8 vteřin a vypadl by elektrika v tom, v Rakousku. To všechno souvisí se vším. Všechno, tyhle ty lockdowny, tyhle ty nouzové stavy, omezování lidí, nemocnost, umírání lidí, teď oni neléčejí dneska ty lidi. Všechno jenom covid a normální operace i závažné operace se odročují, rušej a ty lidi na ně umírají. Víš, jaký je poslední vývoj v parlamentu? Nevím. Babiš prosí aspoň o 14 dní prodloužení nouzového stavu. Aby ho ještě honem rychle utratili peníze bez toho. Co pak asi tak rychle potřebujou? No, potřebujou něco. Přesně tak. No helejte, dopadne to tak, teďka máme konec první hodiny, dopadne to s těma slavnýma vakcinama, protože od to lidi odmítají, tak si myslím, že to dopadne jako s tou prasečí chřipkou, kde toho nakoupili za 10,5 miliardy a lidi to zkrátka odmítali, takže se to potom muselo zlikvidovat za další velký peníze ekologicky a teďka nakoupili taky za miliardy toho Pfizera. No celkově to mělo být do konce loňského roku za 1,2 miliardy a to znamená, že už oni zřejmě to i zaplatili. My neznáme ty smlouvy, neznáme ty okolnosti. A teď zvou, že celkově to má být letos 4,6 miliardy na vakciny. 21. Na rok 21. Jasně. Vážení přátelé, vy můžete po přestávce ve 16:10 telefonovat a už se těšíme na vaše psát názory. SMSky z příspěvky, je to diskuze, není tady Tomil, tak to je diskuze. Jenom tady se nám snažil třikrát během první hodiny dovolat nějaký posluchač. Prosím vás, první hodině se nikdy neberou telefony. První hodině takže se poslouchá. Takže můžete po přestávce, takže po přestávce, když rádi zavoláte, tak se s vámi budeme bavit. A spíšte SMSky s dotazy a můžeme si o tom popovídat, co se všechno děje. No každopádně konečný rezumé je, že nouzový stav nebyl potvrzen. A Adamová Pekarová se jmenuje Markéta. Tak to jenom na okraj. Takže mějte se moc fajn zatím. Jsem rád, takový krásný jménou, tak hnusný ženský. Co pak hnusný? Ale blbý. Takže za 15 minut naslyšenou. Jsme tady zpátky, vážení posluchači, druhé části pořadu, který je v podstatě jakousi náhražkou za to, že tady dnes není Tomio Okamura. Jak jsem již říkala hned ze začátku, za týden ho uslyšíte, moc se na vás těší, ale bohužel dnes byl tak pracovně vytížený. Stále ještě pokračuje schůze. Jasně, takže se to neustále odvíjí. Já jsem před přestávkou říkala, jaký je poslední stav parlamentu, kdy Babiš tam žádal o 14 dní ještě dalšího nouzového stavu. No ale není, kdo by mu to schválil. Taky jsem se dočetl zajímavou informaci o tom, že se Babiš sejde se zpěvákem Danielem Landou. To je dobře. A budou řešit
koronavirovou situaci. Mm-hmm. Já jsem v životě neviděl, že by premiér vlády se scházel s nějakým zpěvákem, který mu vadí, že nemůže dělat koncerty a nemůže vydělávat peníze. No jenže... Teď to není politik do peruna. To sice není, ale on představuje určitou sílu a on vlastně tuto sílu demonstroval v parlamentu tehdy, kdy tam vlastně na základě, to bylo na základě toho, že byla udělaná petice, tak de facto tam vystoupil i Andrej Babiš, sice tam nebyl přítomný, ono to bylo nějak online, ale v podstatě tam mluvili, takže on má jinou situaci než ostatní zpěváci. Máme tady telefonát, já si ti potom k tomu vyrázím, dobře, jak je to legislativně. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane kapele, Lubor Pešek, Zaramova. Dobrý večer. Zdravím vás, zdravím i paní Soničku, jsem rád, že už jsem vás taky dlouho neslyšel. Prosím vás, já jenom teď takhle v rychlosti, samozřejmě poslouchám vás, souhlasím, jo, jako je škoda, že tady není pan Okamura, já jsem mu chtěl původně dneska vyjádřit podporu, ale tak příště. Prosím vás, na mě je hodně nezvyklé, já bych jenom chtěl upozornit na něco, co jsem si uvědomil a chtěl bych znát váš názor na tuhle myšlenku. Víte co, jak se teď tady baví všichni o tom nouzovém stavu, jak oni to prodlužují a tak dále. Nehrozí tady nebezpečí, takové fakt vážné nebezpečí, že oni ten nouzový stav tak zneváží, že kdyby doopravdy potom v budoucnu o něco prostě stalo a měl by se vyhlásit nouzový stav, takže většina lidí řekne, jo, nouzový stav, tak na to už jsme zvykli, to je zase blbost, to budeme porušovat. Že oni ten status toho nouzového stavu fakt takhle znehodnotí. Co si o tom myslíte? Budu poslouchat rádio. Naschledanou. Tak to je výborná připomínka. Pane Lubore, já mám rád příměry. Existuje ruský spisovatel, který napsal povídku Pamagítě Valký, Pomoc tvorci. Bylo to o pasáčkovi, který si dělal srandu z lidí, protože se nudil a pásl ovce a nudil se tam u toho, tak začal najednou křičet Pomozte vlci. No tak ty vesničané vzali vidle a všechno, co měli po ruce a šli si bránit ty svý ovečky. No a přiběhli tam, on se strašně smál a říkal, no oni už utekli. Po druhý to udělal za nějaký čas znova a ty vesničani znovu uvěřili, vyběhli a šli si bránit ty svý ovečky. Po třetí se stalo, že tam opravdu přišla smečka vlků a začala tam devastovat trhat ty ovce a on úplně hystericky křičel, Pamagítě Valký, jo, pomocte, vlci. Nikdo mu už nevěřil. A ty vlci to stádo totálně zničili, roztrhali a je to proto, že o tom vy, pane Lubore, mluvíte. Tak dlouho si dělají z lidí šprťouchlata a když by potom k něčemu vážnému skutečně došlo, tak už by tomu nikdo nevěřil. Já si myslím, že tenhle ten příklad z té povídky je naprosto přesný. A jak slyšíte, tak my tu povídku známe oba dva, protože byla součástí školních osnov v době, kdy jsme chodili do školy. Ano, byla. Tak další telefona, dobrý večer. Dobrý večer, Pepa. Vážení přátelé, dobrý večer, vážená rodino Svobodného rádia. Zdravím celou rodinu, zdravím posluchače Svobodného rádia. Já se chci jenom vrátit tam k tomu zákonu, jak to o jeden hlas neprošlo. Ano. Ten důležitý. Tak je důležité právě, aby si lidé uvědomili, že to je třeba ten jeden hlas bývalé poslankyně Hyťhové, která těsně před tím hlasováním vlastně opustila řady. Jo, protože by tam ona, tak by to prošlo o ten jeden hlas. Pepo, mýlíte se. Kdyby paní poslankyně Hyťhová nepřeběhla k Trikoloře kvůli panu Václavu Klausovi mladšímu, tak těch pirátů by nebyl jeden, ale byli by dva. Jo, jasně. Oni by to, oni to takhle ano, měli spočítané. Ano. Nouzový stav. Protiváhou. Ano, přesně tak. Tak by okamžitě byli dva. To bylo v polovičním stavu.
ano. Ještě jsem chtěl právě říct, že dneska jsem to poslouchal vlastně i od Tomia, ten začínal v té druhé části, to dopoledne jsem tak nějak nestihl. A mě mrzí jenom to, že tam poslanci neřeší důsledek, ale následek. Jo, protože je jasné, je dokázané, že ten vir, tenhle ten zabiják, není přírodního typu. Je laboratorního typu. A tam mají začít tato diskuze. Tato diskuze je jenom vyvolaná k té panice, aby vlastně furt ty lidi udržovali v té hladině. A jediný, komu to přihrává, je pan Volný. Jo, to jsem teď vlastně, než začal pořad s vámi, to chci říct, že ten pořad je vynikající. Měl by ten host, nemám proti nic hostům, ale měl by možná každý týden vypadnout nějaký host, protože ten pořad s váma je bezvadný. A je to opravdu takhle a chci jenom říct, že mě, nevím, kdo dělá PR SPD, ale mě prostě hrozně moc mrzí. Já už jsem to Tomiovi říkal v pořadu taky asi už dvakrát, že když dělá videa a dělá ty, tak čte ustanovení našeho záměru, našeho politického směřování a tak dále. Ale když jde na stolík, tak tam má prostě mluvit tak, jak to cítí, protože ty lidé to vyžadují. Bohužel jsme v době, kdy ti lidé, kteří měli zavřený oči, a dneska ty oči díky tomu právě nouzovému stavu otevřely, tak to nahrává právě hlasy potom těmhletěm lidem, kteří to nemyslí vážně. Jo, jdou si jenom na svoje body, aby tam ještě mohl pobejt další 4 roky a brát vlastně plat. Tak já jenom chci dodat, že jsem se teďka dozvěděl, že Tomio vystoupil na repliku, když opět ta opozice Debilblok a podobně se řekla, že to je vina SPD, tak to mi prohlásil. Jak si to spočítejte, vy jste mohli i bez SPD ten nouzový stav podpořit a nemusíte se čekat na SPD. My zásadně odmítáme nouzový stav prodlužovat a to opakovaně, tak nevíme, proč bychom teďka to měli měnit. Takže takhle tam utřel, protože oni znova tvrdili, že to je vinou SPD. A tady vidíme to politikaření, jak oni ty negativy házejí všechny na SPD a chtějí sbírat smetanu, když to, ono to je naprosto opačně. A ještě oni počítají s tupostí lidí. Pardon. Dobrý. Musíme si uvědomit, že to vlastně začali v neděli, dneska je čtvrtek, a v neděli minulého týdne to začali komunisté, kteří zveřejnili, že nepodpoří nouzový stav. A tím to vlastně začalo. A oni měli, ta vláda, do toho čtvrtka čas udělat nějaký schůzky nebo konzultovat to a tak dále. A je vidět, že prostě oni na to spolíhali, že tam zahrajou zase něco jako pan Zaorálek, nějaký divadlo. A ti ostatní poslanci jim na to prostě kejvnou. Ale ještě, Pepa, jedna věc. On to věděl, správně jste řekl od neděle, on ten Babiš měl informace už dávno předtím, protože komunisté se o tom bavili na nějakém klubovém setkání a to bylo ještě předtím, takže on měl minimálně týden na to, aby se scházel s těmi poslanci, s těmi předsedy těch poslaneckých klubů a projednával to a namísto toho on si odjel do Srbska, kde se chtěl zeptat, jak jsou spokojení se Sputnikem. Vůčiče. Jo. Ale ještě těm komunistům musím říct tolik, že vlastně oni se takhle zachovali na doporučení výkonného výboru KSČM, který celou věc zvážil a toto doporučil, tak, aby se tímto způsobem poslanci zachovali. No samozřejmě, protože se cítili dotčení, jak si s nimi Babiš vytřel zadek. Ano, hadrem na holi. Jo. A jinak, Pepíčku, máš pravdu v jednom. Skutečný viník nikdy nebyl pojmenován.
byť se tady trasuje a všechno, co to se dělá, dokonce i se podporuje bonzáctví, tak skutečný viník nikdy pojmenován nebyl. To se totiž nehodí, to se nesmí. To je jako ten, o kterém se nesmí mluvit, jako Voldemort z Harryho Pottera. Ano, cenzura v plném nasazení. Ano. Tak to prostě. To v dnešním globálním a internetovém světě. Prapříčina není pojmenovaná. Ano, nehodí se. Tak. A ten, kdo má snahu o tom říct něco víc, je trestán jen na černé listině. A tak to už jsme dávno. Jedná se mu o živobytí. Tak ano. No. Ano, nebudu zdržovat, dám prostor ostatním posluchačům. Mějte se moc krásně. Ty a taky. Hlavně zdravíčko. Taky. Hlavně zdraví a hodně štěstí ti přejeme v tvém životě. Děkujeme, mějte se hezky. A vám mnohonásobně víc. Děkuji ale, moc. Ahoj. Dobrou noc. Tak podíváme se, jestli přišel, už se tady objevily nějaké SMSky, tak já se na ně podívám. Tak zdravím vás, pane Kapale, i paní Soňu z jižních Čech. Děkujeme. Vím o důchoďáku, kde proběhla vakcinace zaměstnanců i klientů. Po 10 dnech po první vakcíně udělali testy a zjistili, že mají plný dům pozitivních lidí, očkovaných i neočkovaných. No. Za druhé, na poslední demonstraci v Praze Raptor natočil a dal na YouTube projev pana biskupa Timoteje. Projev mocný, jako kdyby před mikrofonem stál sám Jan Hus. Obrovské charisma a autorita v projevu. Do rána projev pana biskupa Timoteje zmizel z YouTube a nenajdu ho ani u sebe v historii prohlížeče. Přirozená autorita nahání někomu strach. Děkuji, Alba. Mm-hmm. Tak o tom, Soni, co jsi říkala, teda co říkala tady paní Alba, tak o tom my jsme taky slyšeli, že ti lidé, kteří se v těch domovech důchodců nechávali očkovat, tak byli negativní, teda nebyly žádný příznaky a jakmile se nechali očkovat, tak najednou to dostali a takových případů je hodně. Je, bohužel a vůbec my se to nedozvíme. Tak něco třeba, nějaké kapičky informací, ano, pakliže máme známé právě v takovémhle zařízení, tak můžu vám říct, že mě polila hrůza, když jsem se dozvěděla, jakým způsobem to tam umírá. Takže... Tak a mě dostala, teďka já to řeknu, ale máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, pane Vladimire, slyšíte mě dobře? Jo, slyšíme. Dobrý večer, Leoši. Leoš Buzký, ano, jsem správně. Já bych chtěl dnes teď něco říct velmi zásadního ohledně toho koronaviru. Protože víme všichni dobře, že před 100 lety nám skončila pandemie španělské chřipky po 2 letech. Je to tak? Ano. Ano. A když se podíváme na jakém... bylo zdravotnictví před 100 lety, jako, jaké byly výmožnosti zdravotnické a jaké jsou výmožnosti dneska a kde úmrtnost byla ve 2 vlnách 100 milionů lidí oproti covidu, kde je úmrtnost 0,0 s prominutím, to řeknu na tvrdo hovno, jo, a máme na rypáku už tady roušky de facto rok, jo, a tam ta zdravotní péče dneska na podstatně vyšší úrovni než před 100 lety, tak tady prostě i pacient psychiatrické léčebny už musí opravdu pochopit, že to je podvod jak Brno. Tak já vám řeknu jednu věc ještě. Máte naprostou pravdu, pane Leoši. Já když jsem to dostal, tak jsem volal lékaři a on mi řekl, Obodňákovi, a on mi řekl, ne, vůbec, ani ho nenapadlo říct, já ti pošlu přes SMS-ku recept na izoprinosin, nic. Ležet, paralén, stop tu si na ten kašel, hodně pít a hlavně vyležet to. Sakra, to je tak smrtelná nemoc, která se léčí paralénem. Kdyby ta nemoc byla smrtelná, tak jak se to říká, proč už tady nemáme volně dostupný léky, které na to opravdu působí a účinkují? Proč se pro něj musí jezdit do Polska?
když už v květnu prohlásil Babiš, že na tento lék on zaplatí klinické testy. Do dneška nevím, že by byly udělané. No. A přitom, když jsem četl odpověď od SÚKL z jednoho našeho posluchače, tak tam bylo napsáno, že ten isoprinosin není určen jako lék na, COVID. No taky v té době nebyl. Ale on funguje. A to je podstatné. A kdyby tady těch léků bylo dostatek, tak i ti důchodci a ti seniori, kteří umírají, samozřejmě v součinnosti s dalšími patologickými chorobami, tak by nemuseli umírat, protože já jsem se, a žádal jsem o to několikrát, a opakuji to, naše posluchače, aby mi napsali, kdo má negativní zkušenost při covidu, onemocněním COVID-19, s isoprinosinem nebo neosinem nebo s dalšími těmi léky, které jsou mezi lidmi. Zatím se mi neozval ani jediný člověk, který by mi řekl, já jsem to měl hned ze začátku a stejně jsem to měl velice těžký. Ani jediný se mi neto. Takže já jsem se léčil s covidem, docela těžký průběh, paralénem. Nakašel stoptusin a čaj. To bylo všechno. Smrtelná nemoc, kterou oni přirovnávají k moru. I každý, kdo to prodělal a ví, že je to těžký, tak nemůže říct, že ta země má uzavřít a že lidé mají být takto separovaní. Protože i když je to nepříjemný, tak skutečně, říkám, i když je to hodně těžký, tak přece jenom není to až tak strašný, aby se ta země měla celá takhle uzavřít. Ale hlavně, namísto, aby se tady blblo s vakcinací, tak se má lidem říct, tady si lidi nechte napsat lék, který používá, i když je to úplně na něco jiného, ale který je na to platný, který je na to účinný a je to odzkoušený na několika stovkách, tisících možná případech. Prostě podpůrnej lék. Jistě. A to se neděje. Namísto se tady, já to říkal už jednou, zopakuju, vakcina je prevence. A my potřebujeme lék. A ten není. A schválně není. Protože, aby se uplatnili ty vakciny, které zaplatili. Schválně. A můžu vám říct, že toto je, souhlasím s Martinem Kollerem, toto je zločin této vlády a ty ne, že by měli být už dávno být ve vězení, ty už měli být dávno být dokonce popraveni. Protože to je genocida. No ano. Ano, oni se na ní podílejí. Dávno být popraveni a ne ve vězení. Protože toto je banda vrahů a hajzlu. Já to řeknu jako otevřeně na rovinu. Protože když už tady zabránil léku, o který jsou přesvědčeni, že to pomáhá kvůli kšeftům, no tak to je banda hajzlu. Proto říkám, že o lidi nejde. Nejde tady o lidi. Jde tady o to, aby nás co nejvíc zamkli do vězení a dokonce podívejte se, jak ušli daleko Němci a Američani, kteří dělají pro ty, kteří se těm karanténám spěčujou, koncentrační tábory. Oni to nazývají znešenějším slovem detenční. Ale on za války koncentracion lager taky nebylo zlý slovo. Jenom to je, koncentrujou se tam lidi. Oni tam říkají karantén. Já vím, já jsem tam čet detenční. No. Mm-hmm. Ale my tam klidně můžeme jako spadnout do tady. No právě, do jistě. To nejhorší, ty zákony teďka jsou tak nastavený, že my tady můžeme říct, ale Merkelová poručila? Ne, jako ať jde pryč, jo, a teď oni říct teda něco ošklivýho, jako že to baba vražetkyně, tak protože když to řeknete v Německu, tak tam je to trestný, tak tady, když to řeknete a neplatí tady naše zákony, takové nejsou, tak to neznamená, že vás naše vláda a kompetentní lidi nevydají do toho Německa a tam je to trestný a tam vás potrestají. Ale na základě evropského práva, který nutí, zatím to ještě není platnosti, ale který nutí přeshraniční vyžadování práva. To znamená, že když
na jedné zemi Evropské unie něco není trestné a v té druhé je, ten člověk to v té zemi druhé řekne, jo, a oni si ho vyžádají, tak bude souzen tam a bude do vězení tam, i když tam v životě předtím nebyl. Uh-huh. Je to fašismus a nic jiného. A co je ještě nejhoršího, že proto zvedli ruce europarlamenti z těch stran toho debil bloku. A ano. Takže dokonce to je něco tak šíleného a na hlavu pro normálního člověka snad nepochopitelného, že tam ty europoslanci jsou tak servilní vůči tomu vedení, že jdou proti vlastní zemi a proti vlastním občanům. No, to je Absurdistán. To je všechno otázka peněz, no, to je jasný. Protože my totiž bohužel máme zaprodané europoslance, no. Výjimka teda dvou, teda, no. No jasně, ale i tak, jako, oni zvednou ruku pro jakoukoliv hovadinu, jen aby byli ti hodní europoslanci. Já si myslím, že oni tomu věřejí, že jsou tak vymitý, tak blbí, že tomu věřejí. Samozřejmě ty prachy dělají hodně. Je pravdou, že každý, kdo byl v europarlamentu delší dobu, říká, že to prostředí na něj působí vlastně, že ho tak ovlivňuje a je to tak zhoubný, že on přestává už vnímat realitu a skutečně se stává tím euroobčanem, který ovšem je zcela mimo. Pokud ten člověk se tak ovlivnit chce nechat, pokud se nechce nechat ovlivnit, tak se neovlivní. To je Tak jo. Tak. A přeji vám hezký večer a všem posloukačům Svobodného rádia taky. A říkám ještě jednou, lidi pro Boha, neblbněte a chci ještě jednou vyzvat, protože tyto volby budou opravdu velmi klíčové. Já budu ve volební komisi, aby opravdu co nejvíce lidi obsadili volební komise, aby mohli být na přepočítování hlasů pro SPD, jo, aby si to mohli zkontrolovat potom na stránkách Českostatistického úřadu a zkontrolovat, jestli to sedí a tak dále. Máte pravdu, ano. Opravdu zmanipulovaný. Opravdu budou. A už jsou tady signály, že by se to mělo kopírovat tak, jak ve Spojených státech, protože tam viděli, že tam to uspělo, takže na to chceme dávat pozor. A ještě jednou chci nabárat ještě posluchače, že slovenské volby, ať byly prezidentské, anebo parlamentní, kde de facto lidi místo toho, aby použili selský rozum, tak vlastně se nechali navést mainstreamovýma médiama, jako je STV, jo? Jako Slovenská televize a rádio, jak je, protože to mají dohromady. A prostě mělo by to být pro nás varováním, že volbám musíme přistupovat zodpovědně a ne, aby nás někdo vedl jako média, protože dneska všichni vidíme, celý Slovensko právě protestuje proti těm, který mainstreamová média prosazovala. Takže lidi uvěřili médiím a dneska proti tomu protestují. A to by nám mělo být velkým varováním. Ano. Slovensko je v současné době pro nás odstrašujícím případem, a můžeme dopadnout. Hlavně je potřeba mluvit s těmi lidmi, kteří nechtějí jít k volbám. Protože těch je pořád 40%. Ano. Leoši, vy jste byl v Brně na demonstraci a vy jste chtěl právě, aby tam se dostavili v hojném počtu i OSVČ, to znamená živnostníci, a byl jste tehdy znechucen z toho, že právě tam ti živnostníci, kterých se to bytostně dotýká, že tam nepřišli. No, oni tam někteří byli, ale byla to malá hrstka. Víceméně tam byli lidi, co s těma živnostníkama nemá nic společného. Ale říkám, nebýt teda to, že tam byl ten pan Timotej s tím Metodějem z toho byzantského patriarchátu, ty biskupové, tak jsem se normálně otočil a šel jsem pryč. Ale tím, protože mě ten jejich projev za prvé mě aj zajímal, a za druhý jsem si s něma mohl takhle aj pokecat. Protože s těma lidma se je vždycky o čem mluvit. Ano, jsou výborní. Tak. Já jenom ještě chci dodat pro ty, kteří byste chtěli tento projev slyšet, ne přímo
ten, který zazněl na Václavském náměstí, ale de facto něco velmi podobného řekl u nás ve vysílání Timotej, to bylo poslední vysílání, kde měl vynikající projev, takže ho najdete v archivu a můžete si Timoteje poslechnout. Samozřejmě je tam celý pořad, ale on tam skutečně má tento vynikající projev. On to není projev, je to analýza. Tak, je to analýza. Protože analyzoval ten týr, ano. Jestli tě můžu vstoupit ještě do vysílání, tak já bych chtěl ještě posluchače navést na to, že mají tam velice na stránkách svého byzantského patriarchátu, já ho odebírám, mají tam velmi zajímavé videopříspěvky, kde mluví hodně aj pan biskup Eliáš, jo, Timotej, Metodě a tak dále. Jo. Takže i na těchto stránkách ten projev tam je z toho Václavského náměstí. Mm-hmm. Protože já totiž co v nedělu, když jako pirátský vysílám, teda, jo, tak já v nedělu věci na hodin právě z jejich stránek zveřejňuju právě tady tyto jejich materiály. Mm-hmm. Ano, to je velice záslužné. Takže děkujeme, Aloušku. Děkuji a všichni posluchačům Svobodného rádia. Takže papa. Naschledanou, dobrou noc. Tak a ty tady máš tak ještě. Já jsem tady chtěl domluvit o tom, co tady psala paní posluchačka, jsme se tam nemluvili. Taky mluvila právě o tom projevu pana biskupa Timoteje a že byl z YouTube odstraněn. Ono, nedivte se, paní Alba, je tady podepsáno, tak počkejte jenom. Je to skutečně druhý mistr Janovost. Já nevím, jestli je to pán nebo paní, to je jedno, podepsan Alba. Tak v podstatě je není se co divit, protože YouTube všechny a vůbec všechny takovéhle mainstreama, Google, Facebook, všechny tyto média odstraňují všechno, co nehovoří v prospěch multikulty, co nehovoří v prospěch migrace, co nehovoří v prospěch Evropské unie. Všechno, co je proti tomu, oni likvidují, mažou a nenechávají to tam dlouho. Ty jsi mě krásně nahrál, protože já tady mám připravený příspěvek, který je velice pozitivní a je právě v duchu toho, o čem jsi mluvil. Dobrá věc se podařila. Díky hlasům SPD se podařilo protlačit zákon na podporu svobody internetu v České republice. Jde o zákon, který zakáže cenzuru sociálních sítí. Podobný zákon již platí v Polsku. Jde o to, že například Facebook nebude už moci svévolně mazat profily a příspěvky, které neporušují české zákony. Zákon nyní přednostně projedná parlament. A je tady i hlasování, jak kdo hlasoval, takže jestli budeš mít zájem se potom podívat, je to opravdu zajímavé, kolik poslanců z ODS hlasovalo proti. A Pirátů. Tak co se týká z ANO, tak byl jeden proti, ODS 19 bylo proti, Piráti 19, SPD hlasovali všichni pro tento zákon, ČSSD 4x. A další informace tady už nemám. Mm-hmm. Takže je to jenom vypovídající o tom, o Pirátech, to mě zarazilo, protože Piráti měli kdysi ve svém programu svobodu internetu. Tady vidíte, a zákaz jakékoliv cenzury, ano. Ano. Oni popírají sami sebe. To v současné době je zřejmě takový módní trend, to je moderní popírat sám sebe. Vyspan Rychetský. Ano. Další SMSka. Vše se dělá podle Merkel. A také mají Němci návrh zákona, že už 14-leté děti si mohou měnit pohlaví bez vědomí rodičů. Ach jo, zdraví vás Jitka z východních Čech. A tenhle ten zákon, já nevím, jestli by uspěli ty rodiče u soudu v Hágu pro lidská práva, protože jestliže jeden zákon říká, že je rodič plně zodpovědný za neplnoleté dítě, tak nemůže zároveň být nezodpovědný za to, jak si to dítě zkazí život. A já vím, že ty zákony se jdou udělat všelijak, ale já si myslím, že by se tomu dalo bránit. To samé jako se v soudu pro lidská práva
podařilo dosáhnout rozsudku, nikdo na něj nebere ohled. A ten rozsudek zněl, že je ve zemích Evropské unie zakázáno vyžadování pro migranty práva šaria, protože není kompatibilní s evropským právním systémem. A podívejte se... Evropská unie. Evropská unie na to kašle a šaria už jsou oblasti ve Švédsku, v Norsku, v Německu, kde žádný, ty no-go zóny, kde žádný jiný zákon neplatí. Takže ono no, ale to opět, osa... kdo proto zvedal ruce v tom europarlamentu, kdy tam byli i naši poslanci z České republiky. Europarlamentu se schvaloval zákon, který vlastně legalizuje právo šaria v Evropské unii. Ne. Ano, protlačuje se tam právě i to vynucené sňatky malých holčiček. To všechno proto zvedli. Byla ta čtyřkolice. Já o tom nevím teda. No, ano, tak já nevím o tom, že by v Evropě unie platili sňatky s nezletilými. Ty se tolerují. Vladimíre, já ti tady dám potom, a protože o tom mluvil já Ivan David, tak on bude tady u nás příští týden. Nebude, protože tady bude místo něj Tomio Okamura příští týden ve čtvrtek. Tak co nejdřív, a já myslím, že Tomio Okamura to našim posluchačům taky přiblíží. A bohužel, teda, jak říkám, zvedají proto ruce naši poslanci. No to je strašný, já jsem si říkal, že takovýhle nesmysl. Ono tam je toho víc, co se vlastně odhlasovávalo, tam byl i zákon o tom, že de facto nebude existovat ilegální migrace. Ano, to vím. Protože se schválilo, že z důvodu změny klimatu, kdy sem přijdou migranti, tak vlastně jsou legální. A v tomto případě proto zvedli samozřejmě, kromě poslanců, europoslanců SPD, to znamená ID, tak proto zvedali ruce poslanci všech ostatních stran, včetně KSČM paní Konečné. Tady pro ty, že to jsou klimatologičtí imigranti, nedovolila si kteří říct, že ne. Nejsou ilegální, ale mají na to právo kvůli klimatu. Ano. Změně klimatu. No samozřejmě to je dělaný pro ty Afričany. Tak jenom ne. Na to se dá. To vím tohleto, ale o tom, že se zlegalizovala zákon Evropské unie právo šaria a sňatky s nezlety, tak to jsem nevěděl. To se na to musím podívat. Ano, buď tak hodný. Doplň si své znalosti. Ano, to se musím doplnit. Tak máš tam ještě něco? No, nemám. No tak výborně. Počkej, já se podívám, který to je. Ne, to je už toho. Tady máme telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás všechny. Tady dobrý večer. Východní Moravy. Chtěl bych se zeptat na jedno, proč se říká COVID-19, když propukl až v roku 2000. Tím pádem to nahrává tomu, že už byl plánovaný. Ano. Děkuji. Naschledanou. Děkujeme za zavolání. Za prvé, COVID-19 byl patentován s tímto názvem COVID-19 v roce 2015. A když na to upozorňoval, a bylo to dokonce i na veřejných sítích, ten patent, a s názvem COVID-19, a když na to začali upozorňovat čtenáři toho webu, tak se to stáhlo a napsalo se jenom SARS-CoV-2. Jinak COVID-19 nevypukl v roku 2000, vypukl v roce 2019 ve Wuhanu, a to v listopadu v roku 2019. Byly první příznaky, v prosinci se to rozšířilo. V Evropě a jinde ve světě se to rozšířilo až na přelomu roku 2020. Ale pozor, už podle nějakých vědeckých poznatků už se COVID-19 vyskytoval v minulém roce i v Evropě na podzim, to znamená 2019. Předloni už. Takže už v té době byl i v Evropě. Okay. Byl 2019. Takže se o něm ještě nevědělo nějak. Přesně tak, ale oficiálně se začalo o tom mluvit až v listopadu, začátkem listopadu 2019, a proto se to poznačilo COVID-19. A tom patentu tam bylo napsáno COVID-19 proto, že se ti syčáci rozhodli, že v roce 2019 to rozšíří.
a taky to rozšířili. To už bylo předem naplánované. Naplánovaný všechno. Už si udělali i takovou promo akci. Měsíc předtím si vyzkoušeli takovou hru, kde si vyzkoušeli, jak vlastně ten svět bude reagovat na tuhle tu epidemii. Aby to byla pandemie, ale zřejmě ta příroda je silnější než lidské výmysly. A jinak ten virus byl opravdu byl získán z netopejrů, kteří to měli, ten virus v sobě latentní, to znamená, že jim nijak neubližuje, oni jsou přenašeči a měli to tam od svého v podstatě biologického vzniku a to je několik, já nevím, set tisíc let a nebyl přenosný na lidi. Podobně jako je spousta jiných koronavirů, které nejsou přenosné na lidi ze zvířat, ale například ta známá ptačí chřipka, ta byla taky upravovaná, protože z ptáku nikdy v minulosti nepřeskakoval na lidi, prasečí chřipka to též, no ale ono se jim to nepodařilo. SARS-CoV-1. Ano, SARS-CoV-1. Takže udělali tady to. No a samozřejmě na jaře byl jeden typ toho viru, ten, jak paní doktorka správně říkala, Peková do Vánoc zmutoval do neškodné podoby. Ano, a objevil se, a objevil se druhý typ, druhý kmen, který tady byl. No a teď tady máme třetí typ, který tady je a už se tady začíná šířit čtvrtý, ten třetí typ, to je ten britský a čtvrtý typ je jeho africký a já se obávám, že v březnu, v dubnu přijde další úplně nový typ toho koronaviru, protože přeci ti, co chtějí vládnout světu a chtějí zničit v podstatě 7 nebo 6 miliard lidí, tak ty nepřestanou už. Ty už to rozjeli a nepřestanou. Proto já se obávám, že ty opatření, ať už to budou vládou, nebo krajem, nebo jakýmkoliv způsobem, zkrátka, že nás budou držet v tom vězení už hodně dlouho. A já také si vzpomínám, že jsem, je to 2-3 roky zpátky, četla zprávy o tom, že si právě Rusové velice stěžovali, že v podsovětských republikách je spousta biologických laboratoří, kde sbírají biologické vzorky a těchto zemí a také Slovanů, takže může to být konspirace, nemusí to být konspirace, ale je fakt, že tyto laboratoře fungují pro někoho a rozhodně to není pro bezpečí lidí, ale naopak spíš pro vojenské účely. A co se týká právě toho, kde byl SARS-CoV-2 vyroben nebo kde byl zmutován, může být těch laboratoří také více, protože ty si včera, myslím, že to bylo, mluvil o Pasteurově ústavu, kde se k tomu přihlásil také jeden nebo dva vědci, že tam byli, kteří na tom pracovali. Takže ono, jak vidíte, těch laboratoří může být víc. A samozřejmě, že pakliže někdo, že bude veřejnost požadovat, aby se to vyšetřilo v budoucnu nebo i v současné době, když teda to trasují, tak nakonec stejně skončí tam, kde je to výhodné pro určité elity, pro globalisty, to znamená, že skončí v Číně, protože je to naprosto nejsnadnější. A ten vědec, který, ten doktor, molekulární biolog, který mluvil právě, že to bylo ve Francii, tak také je to možné. Byly tam dokonce i zveřejněné patenty, ale my jsme těch patentů viděli víc a velice správně si musí lidé uvědomit, že přírodní viry se nedají patentovat. Že to jsou právě tady ty zmanipulované viry. Ano, protože patentovat se dá vynález. To znamená, když někdo udělá něco nového, a to jsou nové viry. Tady máme další telefonát. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý Martin večer. Od Brna. Martin od Brna. Já ještě nazvedím to téma, co jsi říkal včera. A mě bude zajímat, vlastně, to je taková laboratoř taky, ta škola, která nová vzniká, a že by se lidi měli uvědomit, chci to jenom prostě podotknout, ohledně toho, že tady vzniká i taková edukační vlastně platforma,
pro ty děti ohledně těch šílenců, co se týká toho gymnázia v Praze, tak by mě zajímalo, kdyby se to rozebralo ohledně toho, kdo tam všechno je, protože tam jsou opravdu dost zajímavý jména a od Hadíka přes Šídla, přes někoho z Německo-českého spolku a tak dále. A že vlastně oni tady zakládají takovou buňku docela jako nebezpečných vychovaných dětí. Já si říkám, jestli ono se jim to potom neobrátí proti nim, že oni to budou rvát do hlavy, že tam třeba nebudou chtít ty děti na tom gymnáziu a pak prostě se jim to obrátí proti nim, tak to mě zajímá. Je to takový program už měli dávno, Američaní Mark se to jmenovalo. A ty děti jsou tak totálně vymytí, že oni nic jiného neznají. Fakt je ten, že ty Američané, neobrátilo se to proti ním, bylo to spousta dětí, takhle bylo od malinka, opravdu od batolete vychovávaných a byly to desetitisíce takhle zmanipulovaných dětí, vymytých hlav a řádu jednotlivců bylo, kdy od toho utekli a právě tyto jednotlivci s tím seznámili svět. Takže já se obávám, že když těm dětem budou cpát do hlavy, jestli to bude víceleté gymnázium, tak od poměrně nízkého věku, jestli jim budou... 4 roky, 5 let nebo maximálně tak nějak zatím. Tak jim budou cpát do hlavy to, že dělají jedinou správnou věc a všechno to vede přesně směrovaný k tomu velkému resetu, jo. Takže ten velký reset, to je, jestli se jim to podaří, jak to tam naplánoval ten Klaus Schwab, tak to... Odkud čerpali asi informace o tom, jak manipulovat děti, když se podívejte do Hitlerovy Třetí říše. A je to jako Hitlerjugend. No jistě, je to jako Hitlerjugend, tak. No jistě. Já jsem právě ještě chtěl protnout jednu informaci, že vlastně tady říká se tomu rodinné konstelace. A to byl člověk, který byl Hitlerjugend. Jo? Mm-hmm. To je člověk, který tady rozjel konstelace rodinné a je to o puštění a takových věcech. A ten člověk 23 roky před převratem, před tou občanskou válkou na Ukrajině, tak on tam v celostátní televizi jel ty svoje seance, které jsou velmi, velmi intenzivní, o tom, aby oběti odpustili svým vlastně vrahu. Tak tohle tam rozjížděl v těch konstelacích. Takže tam spousta lidí procházela evidentně nějakou hypnózou nebo něčím takovým, že odpustili náckům a banderovcům. A to o tom nikdo neví a nikdo o tom nechtěl mluvit. Já to posílali do různých jako alternativních webů a tak dále, aby o tom napsali. Měl jsem o tom informace ještě někde se dají sehnat, mám to. A to je člověk, který prostě dokázal opravdu to, že ty lidi přes nějaký brutální utrpení odpustili těm, kteří vlastně vraždili a zabíjeli a neznásilňovali. Takže to je šílená věc. S tím je to spojený všechno vlastně. No. Že oni jsou tak indoktrinovaní a tak manipulovaní. A tohle jsou velmi zajímavé věci. Je tady spousty věcí pod povrchem mezi řádky, o kterých vlastně nikdo nechce ani mluvit. No. Tak vidíme to na Ukrajině, co se tam děje. Tak zaprvé já teda nevěřím na nějakou hypnózu. Rozumíte, že by jako hypnózu přes rádio nebo přes televizi je nesmysl. Jo, tam v podstatě se jednalo o zblbnutí lidí a nechají se zblbnout jenom lidi, kteří se chtějí nechat zblbnout. Tedy lidi, ano, kteří se nechtějí nechat zblbnout, tak jim žádná hypnoza nepomůže. No, těch je méně, že? Jo, samozřejmě, méně, ale takhle není, ne. Těch, já bych řekl, že těch, kteří se nechají zblbnout a budou odpouštět svým vrahům, těch je minimum. My máme informace z té Ukrajiny a tam ty lidi už jsou tak namíchnutý, že to tam je jak papinový hrnec. Takže tam není žádná nálada o tom, že by se odpouštělo svým vrahům. Ty lidi už jsou pořádně naštvaný a to jsem slušnej. A hlavně taky ten národ je rozdělený a oni právě musí vytvořit nějakého nepřítele, že jo, takže tam se vytváří nepřítel Rusko, anebo Židi, to je další věc, jo, a to u nás, já to tady vidím taky. Je to tak, tady přesně tak, tady se stejně tak jako na Ukrajině, Ukrajina je výkladní skříň otáčení dějin, tak se to snaží udělat všude možně, kde se otáčí výsledky a vůbec druhá světová válka.
Jo? Podívejte se jenom na naše filmy, které se teďka točejí. Teď jsem četl recenze dvou těch filmů, na který se v životě nepodívám, protože tam píšou, jak jsou byli němečtí vojáci dobrotiví a jak byli Češi krutí a tak dále. Rozumíte, to jsou všechno věci, které pomaloučku, polehoučku mají otočit mínění lidí. A když jsem četl názory těch diskutujících, tak jsem se až zhrozil, kolik z těch diskutujících už mělo ten mozek vymytej. Lidé by se měli držet faktů. A bohužel říká se, že tato doba je postfaktická a pakliže lidé se nebudou držet faktů, tak ujedou někam velice špatně a my žijeme realitou a fakty a měli bychom se naučit přemýšlet, já říkám kriticky, a prostě zhodnotit, umět zhodnotit situaci. A také je to i o nějaké občanské statečnosti. Jo, a ještě, jestli mohu, tak jenom malá informace. Ohledně toho Postbellum, to je to paměť národa, kde si co si, a i to gymnázium paměti národa, tak tam jsem si rozklikal pár jakoby takových linek a tam je nějaký pan Sekira, který je nějaký realitní a developerský magnát. To je jeden z největších realitních makléřů a nejbohatších lidí v Praze. Ano. A on je v pozadí tady těch projektů. Ano. Je to vidět, to propojení. Takže je to propojený, ano. A je to bývalý SSM, svazák a komunista. Ano, vždycky je potřeba hledat penězotok. A myslím si, že kdyby tady nastal, kdyby on žil buď v té době protektorátu, nebo tady nastal nacismus, tak on se přikloní znova na tu stranu. Přesně tak, ano. Takhle. Vždycky se bude obracet tam, kde je. A on podporuje Halíka, Šídla a všechny tyhle ty lidi a tadyhle ty bojovníky, pseudobojovníky za jakousi jejich svobodu a lidský práva a tenhle bordel a tohleto. Ano, ano. Fakt je špína. Jako, to je neskutečné. Máte pravdu. Děkuji. Děkujeme také za zavolání. Tak mějte se hezké, díky, dobrou noc. Vy také, díky moc za vysílání. Naschledanou. Tak máme je 22. hodinu, tak já myslím, že tenhle náhradní pořad ukončíme. Ano. A doufám, že jsme vás moc nenaštvali, ale ono opravdu, protože když jsem o přestávce se koukal, tak ještě to jednání probíhalo. Uh-huh. A to původně vůbec nemělo se jednat o prodloužení nouzového stavu. Tak samozřejmě, když jsou takováhle důležitá témata, se projednávají, tak je také potřeba i s vámi se o tom pobavit a zajímají nás vaše názory, to, jak ty věci vidíte. Je to velice důležité, abychom byli v kontaktu, takže já si myslím, že je to přínosné pro obě strany. A pakliže se stane taková věc, že nám vypadne host, tak zase rádi uděláme pořad s vámi v tomto složení. A určitě, jak jsem říkala, to bude zase někam nás to posune všechny. Děkujeme mnohokrát, že jste to s námi vydrželi. Od nás je to všechno. Loučíme se s vámi. Dobrou noc.